Srdečně zdravím z Plzeňské radnice a můj pozdrav směřuje k vám všem, kteří jste spojeni s 24. ročníkem Evropského festivalu duchovní hudby. Tato akce je velmi významná nejenom pro město Plzeň a Plzeňský kraj, ale má také zásadní přeshraniční dopad. Bohužel koronavirová pandemie poznamenala festival snad mnohem více než celou řadu jiných kulturních akcí. Loňský ročník musel být zrušen a ten letošní se uskuteční v online formě. Ale chtěl bych vás ujistit o tom, že tento festival moc podporuji. Velmi si vážím toho, co pro kulturu v našem kraji i pro přeshraniční kulturní vztahy děláte. Chtěl bych vám popřát, aby ten online letošní ročník byl úspěšný, aby si našel mnoho posluchačů a rozhodně se těším na to, že příští rok už Evropský festival duchovní hudby proběhne tak, jak jsme zvyklí, tedy na mnoha místech v Plzni, v plzeňském kraji i u našich bavorských přátel. Přeji vám hodně zdaru.